Dámy a pánové, já vás tu zdravím u našeho dalšího díle ze Skyblocku, jsem tu společně s Antecem. Ahoj, zdraví tě to i mé fanoušky, ahoj. Asi vidíte, že jsme úplně někde jinde, protože jsem si přestěhoval ostrovy. Prostě admini změnili mapu a už se mi tady nechtěl natáčet, ale rozhodl jsem, že budu natáčet dál. Tak, no. Takže my vám asi jenom provedeme, co tady máme novýho, co jsme všechno udělali. No. Jo. No tak tady vezmeme u sněhuláka, tady máte sněhuláka, to asi všichni znáte, že? Ne, super, ne. Každý, že tady toto můžete rozbíjet a prostě vzadu si vezmeme to. Nebo se to dá udělat i nějak lehče. Jo, přesně tak, to se dá, ale to jsme moc velký. No, přesně tak. Tady máme mob trapku. Která no. Je, no já nevím, mohl bys dát lomeno is a potom portni no. Na mě. Portni se na mě, prosím. Yo, fuck you. Ok, jsem tam, já nevím, jak bychom to mohli ukázat, ale jenom, asi bude jenom tady ten výhled, co tady je. Já to zkusím rozkoušet víc, no právě. Já jsem pojznutý od ní. No, takže asi vidíte jenom tady toto, prostě asi někdy uděláme další patro, to možná ve videu, aby to bylo ještě víc efektivnější, co ty na to? Jo, přesně tak. Ujá. Jo, zapasím, jo. No a tak, o, počkej, nemáš? Má, jo, dobrý. No, pojď, port, znova. No, to můžu skočit, nemám Thunderfoling, tak riskuju hodinu. Zkusím tady na střechu. No, 8 srdíček. Tak jsem tady, kde jsi. No, tady padá to do té čestky kvůli tomu, že tady máme Hooper, který je nastavený do té čestky. To tak. Takže to můžu ukázat. Asi každý ví, že když máte Hooper v ruce, já ho totiž nemám v ruce, protože ho máme tam. Když ho máte v ruce, držíte Shift a kliknete na cedulu, tak to spojíte. A tím pádem, když tady je ten, kdyby tam byl normální velký blok a ne slep, tak by se to do té čestky nedávalo, kvůli tomu prostě tak, se to tam nebude dávat. Jak vidíte, tak tady máme to spojený, tady vidíte, takže to je spojený, takže taky si můžu podívat tam. Natáčíme oba dva. No. A prostě když někoho zabijeme, tak ty věci se tam hodí. Tak krát tenhle úplně potom je moc nefunguje. No, prostě, a XP se tam nějak bugujou, protože to ještě není moc udělané, počkáme. Tenhle Hooper asi nefunguje. Ne? Musí tak fungovat, musí fungovat. Nefunguje to zatím tak moc, jak má, nefunguje. No, to je jedno, pojď, ještě, tady máme Nether, který... Nether, ano, který asi nefunguje, protože Rafix ještě nic neudělal s tím. No, Rafix ani neodpovídá, takže to je... Takže já to ukážu, jak můžete vidět, prostě nefunguje, nechce nás to naportnout, což je blbé. Je to hodně blbé. Tady máme kabel generátor, který nám prostě dělal majitel. Prostě, no, my jsme tady měli jenom takový ten základní, který prostě tady ten kabel generátor se skládá jenom z jedného proudu vody a z jedného proudu toho lávy. A vlastně můžete ničit tři bloky, protože ta láva jede jak kdyby až dolů, prostě a tak. Tady máme farmu na vít, na brambory, na mrkve, tady po krajích, do prčic, teď jsem to zašlápl, no to je jedno. Tady po krajích, tady ty dva, a na druhé ty dva to je vít a jinak tady ta řada jsou brambory. Tady ta řada jsou brambory, to mám, no nemůžu ukázat. A další řada jsou mrkve. Tak a zvířátka! A teďka jsme si tady koupili zvířata. Ovce, ty vole, oni nám utekli, ty. Počkej, já mám vy dobrý. Pojď. Počkej. Jsi dement. Počkej, on tam šouknu. Pozor.
Paka! Do prdele! Do hajzlu. Ne, nechoď, ne, pepouce! Ten kvůli tobě. Počkej, mám nápad. Ne, no. Ty idiot, ne! Neboj, máme, ale... Krom teda dá, rychle zavřít. Aha, ne, počkej, ještě. Pacha, zazadu. Ne, dobrý, jdou na mít. No ty prase. A to střiče tam. Já jsem to měl přeletět do MG. No, a tady máme ty ovce a teďka jsem rozmnožil jednu. Radši, no, rychle a zavři, jo. Máme modrý ovce teda. No, všecky jsou modrý. Počkej, někdo se na mě chce partnout. Co je? Potom tady máme slipky, který jsem taky rozmnožoval. A ještě krávy. Slipky tady máme jenom, že nám partnou vajíčka a potom to hodíme tady do toho, takže můžeme se... Přesně tak. Můžeme se přemístit dolů, pojď. Kam, jo. Dolů. Jak můžete vidět, tak... Pacha, nechám to vyčatovaný skladem. Už ne. No, pojď dolů. A jak můžete vidět, tak tady máme enchant, který dává level na 30, A potom tady máme cobblestone, kámen, dřevo, jako enchant nové nástroje, jak můžete vidět, tak to tady máme úplně hodně. Takže možná, že bychom mohli udělat další čestku, co ty na to? Jo, mohli. A potom tady máme hlínu, to sem máme, jak můžete vidět, silk, takže jedna mám. Tady máme nástroje. Tady máme blbosti. Tady máme ingoty, tady máme jídlo, neboli, no, jídlo. Tady jsou blbosti nevyloviny. A tady jsou materiály, ostatní věci tady máme. Tady jídlo, a tady máme takové blbosti. A máme říct, co budeme dělat asi do budoucna? Já bych řekl, ne, to asi neříkej, to bude, no, to bude překvapení. Jak můžete vidět, tak tady máme vajíčka, tak můžeš se tam podívat do té čestky. Tam byly vajíčka, byl tam stack a 5 vajíček. Je to kvůli tomu, že můžeš port? Ty vlastně ani neviděl, že co tady všechno je v tom. No já jsem tady byl, ale... A hlavně nezavije, jo? Takže vidíte, že tady máme jeden proud vody, ne, dva proudy vody a prostě tady dáme slipky a oni vyprdnou vajíčka. A prostě no, teďka jedno jede zrovna. Jedno jede, ale úplně dobrý záběr. A prostě tam máme tam, jak se tomu říká? Hopr? No, hopr a ten směřuje do té čestky. A prostě vyprdnou vajíčka a ty vajíčka jedou dolů, takže já tady můžu aj... Vyházet, jestli padne nějaká slípička, dvě slípky, tři slípky, čtyři slípky. Kazuje se, to by musím si portnout. No, však pojď port. No a to bylo asi všechno, že? No, asi jo. No, takže jestli se vám ukázka tady toho skyblocku líbila, tak mi určitě like, či koment a... Sdílejte určitě video, podpořte Hantice, který má 17 odběratelů, takže... 18? Jo, tak to je jedno. Prostě dneska mu přibyl jeden odběratel, což je úplně super. A já vám chci taky poděkovat, protože mám 261 odběratelů a já si to moc vážím, takže jestli se vám video líbilo, tak určitě like, jestli ne, tak si naserte. Čau. Ahoj. Děkuji vám za sledování tohoto videa, děkuji vám moc. Děkuji Jidimu. Nemusíš. takže jestli se vám video líbilo, tak komentujte, lajkujte, popřípadě odebírejte i Jiggyho samozřejmě, jo? Tvůj YouTube kanál, nebo Jiggyho YouTube kanál bude v popisku videa. Takže doufám, že se vám video líbilo a ahoj. Čau.